Ahoj, já jsem Mojžíš a povím vám něco o tom, proč a jak je dobrý vyvíjet s Drupalem ve virtuálu. Pracuju ve firmě CN Group. Děláme tam Drupal. Baví nás to. Kdo z vás používá při vývoji nějaký virtuál? Jo, tak jsou tu i nějaký, pro který to možná bude užitečný. Pro vás to možná bude taky užitečný. Buďte trpěliví. Pokusím se ukázat pár technologií, které jsou s tím spojené. Není to moc na demo, protože přece jenom některé věci trošku trvají. A pak si můžeme taky popovídat. Proč je to užitečný? Kromě toho, že teda Acquia Dev je údajně úžasně rychlý, tak já si myslím, že performance-wise to vždycky má smysl. Je skvělý, že si můžou lidi podělit mezi sebou o to prostředí. Je hrozně důležitý, když děláte nějaký web, tak abyste ho dělali tak, aby to sedělo na to serverové prostředí, proti kterému vyvíjíte, protože o tom si budeme povídat. Můžete tam mít mnohem líp připravený nějaký nástroje vývojový a když potřebujete něco zkoušet, tak si nezrušíte svůj stroj. A taky je to cool. To je ten základní důvod. Servery, když máte nějaký serverový operační systém, tak ten je prostě nastavený trošku jinak. Dává přednost jiným věcem, než když máte svůj desktop nebo notebook. A to je jako jeden z důvodů, proč je to lepší. Když máte puštěný typicky v počítači editor, browser a nevím, ještě třeba koukáte na nějaký film nebo něco, tak to prostě žere prostředky a je mnohem šikovnější mít izolovaný malý virtuál a nějaký ty prostředky mu přidělit a nechat jeho, ať se to spravuje, než aby se vám Apache nebo nějaký jiný web server pral s těma ostatníma programama, který máte zrovna puštěný. To si myslím, že už jenom samo o sobě vlastně to byl jeden z důvodů, když já jsem kdysi dávno začal nějak dělat nějaký virtualizování. S některým, možná ne z vás, ale z těch, co tady kolem chodí, jsem taky kdysi pomáhal. Měl jsem takový spreadsheet, kde jsem měl napsaný, co všechno se má nainstalovat. A je docela prýma, že teďka už se to dá dělat líp, k tomu se dostaneme dál. Já se tady snažím napít kafe. Místo toho spreadsheetu se to už dělat líp a je to opravdu hrozně prýma, když se dohodneme, že něco změníme na serveru a že by bylo dobré, aby tu změnu měli všichni na svém stroji, tak že oni udělají jenom git pull a vagrant provision a když máme všichni štěstí, tak se to podaří tak, že v tu chvíli mají tu změnu nasazenou i u sebe. Takový ty hlášky, jako ale u mě na stroji to fungovalo, nebo naopak, tak jsem si to stáhnul a ten tvůj web vůbec nejede, toho se dá krásně zbavit. To je další skvělý důvod, proč se do něčeho takového pustit. Pak jsou jako i milý detaily, že prostě já, když si sednu k Martinovýmu počítači, tak on to má vždycky nastavený nějak trošku jinak, má jiný adresář. A já se můžu zbláznit, když to mám něco udělat, protože prostě napíšu CD, ten adresář, jak to mám u sebe a je to problém. A když máte ten virtuál sdílený v týmu, tak vždycky víte, když mu volám nebo něco, koukám se na to s kolegou přes Hangout někde jinde, tak vím, co mu mám nadiktovat, protože je to všude stejný. Draž aliasy našerovaný, který fungují u všech stejně, hrozná výhoda. Nainstalovat všechny tyhle ty tooly, jako nějaký profiling a monitoring, na Windows bych to snad radši ani neskoušel,
Ale i prostě mít to jakoby na svojí mašině a muset pořád řešit, jestli to zrovna mám zapnutý nebo nemám zapnutý, může být docela oprus. Když máte ten virtuál, tak prostě je to uzavřený pískoviště, na kterém, když něco zrušíte, tak se můžete vrátit zpátky lehko a nebo to zahodit a začít lehce znova. Někdo z vás používá nějaký profiling nástroje? Jo. To je škoda, to byste měli. Já jsem původně měl povídat o tom, ale připadalo mi, že to je hrozně nudný, tak třeba o tom něco napíšu. Jo, to je vlastně taky docela vtipný bod tohle, že když si zasekáte počítač prostě web serverama a všem možným a potom se rozhodnete, že budete editovat video, tak nebo prostě dělat věci, lidi dělají s počítačema různé věci, hrajou hry a potom najednou vám tam běží hromada věcí a vy než se pustíte do hraní, tak je musíte vypínat. Když to máte ve virtuálu, tak prostě jenom uspíte ten virtuál a počítač má zase tolik paměti jako předtím. Tak je to jako překvapivá výhoda, ale pomáhá to taky. Je tady ještě někdo z vás, kdo pochybuje, že má smysl používat virtuály pro vývoj? To se klidně přihlašte, jako to, já vám nic neudělám, ale tak to je dobře. Tak až budete příště, až to budete setupovat a budete potřebovat pomoc, tak se klidně ozvěte, za odměnu vám s tím pomůžu. Jako vždycky s open source věcma není to úplně jednoduchý, těch možností je hrozně moc. Původně tady měl být obrázek nějaký s paní před velkým regálem, která si nemůže vybrat, co použije, tak já tady zkusím jako trošku rychle na vás naházet pár pojmů a říct vám, co používáme my a proč a co se dá potom jako ve světě použít. Jsou to vlastně tři takové kategorie nebo vrstvy toho, jak když chcete mít ten virtuál a chcete ho mít taky dobře nastavený a sdílený to nastavení, tak jako musíte si vybrat tu virtualizační technologii, musíte si dobře nastavit například Vagrant nebo se vůbec rozhodnout, že ho použijete a nakonec musíte si vymyslet, jak budete dělat provisioning, to znamená nastavení toho serveru. Kdybych říkal nějaký slova, kterým nerozumíte, tak třeba zamávejte nebo křičte nebo tak a pokusím se to vysvětlit. Virtualizační nástroje jsou různý, napsal jsem jich tady jenom pár. Schválně jsem tam nenapsal Parallels, s tím je vždycky jenom problém. My používáme VirtualBox, je to open source a má to skvělou dokumentaci a až na to, že čas od času třeba nejde uspat notebook, kvůli tomu, že tam jsou nějaké síťové věci, tak to nejde, tak myslím si, že je to skvělý. Do Dockeru jsem se ještě nepustil, je to teďka velká jako módní záležitost a možná, že to má taky smysl. Ale teď, jako, myslím, že zatím ještě pořád je víc, když člověk jako chce začít a chce to mít relativně jednoduchý, tak je pořád ještě víc zdrojů pro ten VirtualBox. Já sám jsem hrozně dlouho bojoval s tím, než jsem začal používat Vagrant. Vždycky mě hrozně odrazovalo, že první, jakoby to defaultní nastavení je takový, že mapuje porty, místo aby dal tý virtuálce nějakou IP adresu, abyste na to mohli přistupovat jako server. A dlouho jsem si myslel, že to je vlastnost Vagrantu. Jestli si to myslíte taky, nevím, jestli rozumíte tomu, co říkám? Není to tak, je to překvapivě, jako si můžete ten Vagrant nastavit tak, aby se choval rozumně. To znamená, že zařídí, aby ten virtuál, který se tím spustíte, měl svoji vlastní IP adresu, může dokonce zařídit, že to bude mít nějaký hostname a sám to napsat do vašeho počítače, což je vždycky, že je hrozný oprus, že člověk si udělá virtuálku na nějaký IP adrese
a potom musí jako jít do host file, předpsat si to, pak se ta IP adresa změní pak a tak dále, tak to umí ten Vagrant zařídit sám za vás nějakýma pluginama. A tak já poslední dobou jsem si Vagrant docela hodně oblíbil. Teď zrovna jsem strávil čtvrteční noc tím, že jsem vyráběl pro kolegy Vagranty na něco úplně jiného, ale prostě protože mě to baví. A takže doporučuju a doporučuju přeskočit toto základní nastavení a zamyslet se nebo se někde inspirovat, jak to dělají ostatní. Ukážu vám potom jeden projekt, který si myslím, že to má udělaný moc hezky. A je taky důležitý si uvědomit, že Vagrant je nadstavba nad vaší virtualizační platformou, například teda VirtualBoxem, a on to nastavuje. On nastavuje to, co umí ten VirtualBox. Takže když umíte něco naklikat ve VirtualBoxu, tak to taky jde nastavit přes Vagrant jako kódem. Je to něco jako features v Drupalu, prostě místo, abyste to naklikali v tom VirtualBoxu, co jsem já vždycky dělal, jsem měl zase takový spreadsheet jako nový virtual, tak jít na záložku 2 a tam překliknout třetí tlačítko a nastavit si vlastní network. A tohle všechno jde udělat pár řádkama v tom Vagrant fileu a je to dost užitečný. A teďka přijde to nejzábavnější, provisioning, to znamená vlastně automatický nainstalování serveru tak, aby fungoval tak, jak má, tak, aby na něm byly všechny věci, které potřebujete. Technologií jsou HAFA, tady jsou tři asi nejčastější. Zase, než se do toho člověk dostane, tak to chvilku vypadá hrozně složitě, ale když si na to trošku zvyknete, tak potom já už se teďka vlastně já sám jsem s tím začal relativně pozdě, jak jsem říkal, měl jsem vždycky ty své spreadsheety a teďka už se prostě nedokážu představit, jako jak jsem to dřív dělal a proč jsem to dělal a už bych to jinak nedělal. My používáme šéf, z mýho pohledu to má výhodu v tom, že píšete normální ruby, ač teda jako to psát moc neumím, tak pořád je to jazyk, ve kterém můžete napsat if nebo něco. Umíte česky nebo slovensky? Takže mě osobně se ten šéf líbí trošku víc než Puppet, který je víc jakoby statický, že píšete nějaký XML. Kupodivu se mi zdá, že poslední dobou mají větší podporu věci kolem Puppetu. Jsou zajímavé věci s Puppetem, třeba Puppet se to jmenuje, kde si můžete na webu naklikat svůj server a pak si to jenom stáhnete a jedete. Pro šéf jsem to ještě neviděl, něco takového. A Ansible jsem vždycky měl hrozně rád, nebo vždycky se mi hrozně líbil ten koncept, tam je výhoda, že vlastně ten cílový server, na který vy něco instalujete, tam nemusí mít skoro nic, jakože šéf i Puppet předpokládá, že na tom cílovém serveru jsou nějaký software, který to nastavuje a taky to znamená tam instalovat Ruby a prostě to znamená jako nějaký další starosti. Zatímco Ansible pracuje v podstatě přes příkazy v Bashi a na tom cílovém serveru nemusí být skoro nic. Ale já osobně jsem měl několikrát dost veliký problém to nainstalovat na ten počítač, na kterém jsem já pracoval a tak to v podstatě skoro nepoužívám. A znova, jako myslím, že šéf je prýmá, Puppet se zdá být teďka lehčí, co se týče toho, že vám někdo něco připraví. My teďka pracujeme na webu pro recepty, takže vlastně šéf je jako logická volba, protože tam se to těmhle termínama kuchyňskýma jenom hemží. Máte nějaký kuchařky, které se skládají z receptů a nasazujete to nástrojem, který se jmenuje naiv a pořád něco. Tak já když někomu říkám, že se rozbil recept, tak oni si myslí, že je zase něco na webu s receptama, říkám, že ne, že to je v šéfu. Než se do toho člověk dostane, ta dokumentace není
je vlastně hrozně dobrá nakonec, ale není to vždycky úplně jednoduchý pochopit, o čem zrovna mluví. A cookbooky, které jsou veřejně dostupné, jako které lidi sdílejí, tak ne všechny stojí za to. A někdy je jednodušší si ty věci nainstalovat přes nějaký package, než se trápit s komunitním cookbookem a snažit se pochopit, co všechno ten cookbook dělá a reagovat na jeho změny a tak. Já jsem třeba napsal cookbook na draž, protože se mi nelíbily všechny cookbooky, co byly k dispozici. A je to, tak abych to vysvětlil, víte, vy, dělal jste někdo z vás se šéfem, má smysl to nějak vysvětlovat blíž? Jo nebo ne? Tak třeba jo. Když chcete něco někam nasadit, tak začnete tím, že si uděláte cookbook, který bude nějak popisovat ten server. Cookbook může se stávat z více receptů. Typicky, když je to jednoduchá věc, tak tam máte jenom jeden recept. Ono to dovoluje hrozně jako zajímavé věci, že například jsme na jednom projektu měli prostě 10 serverů, každý z nich měl jinou roli, jeden byl databáze, druhý byl web server, třetí cacheoval, čtvrtý já nevím, co ještě dělal. A vy můžete si nastavit jakoby role těch serverů a podle těch rolí si vybírat recepty, které se nasadí na ten který server. A pak si můžete říct, a teďka to chci všechno vyzkoušet u sebe na stroji, a protože možná nemáte dost ramky, abyste tam měli 10 virtuálů, tak se vám to všechno může splácnout na jeden, aplikovat všechny ty role na jeden virtuál a vlastně se to může chovat úplně stejně. Dojít k takovému dlouhému setupu už je trošku složitější, takže můj typický cookbook obsahuje jeden defaultní recept, odkazuje odkazy na komunitní cookbooky, jak jsem říkal, že vy si můžete stáhnout cookbook pro Apache a ten vám umožní dělat nějaké věci, můžete si stáhnout můj nádherný cookbook na draž a můžete jenom říct prostě nainstaluj mi draž a nemusíte se starat dál. Napíšete to do svého receptu, můžete overridovat nějaké hodnoty, většinou ty cookbooky mají v sobě nějaké nastavení, že vy můžete, cookbook může jakoby vystavit nějaký proměnný, který se můžou nastavovat a vy si v tom svém receptu nebo ve svém cookbooku nastavíte, jak se to má nainstalovat, co se tam má použít. Taky tam jsou někdy problémy, třeba když jsem dělal teďka ten cookbook, to byly nějaké věci kolem noudu, tak to najednou hrozně zlobilo na Windows. Možná za to výjimečně nemohli Windows, ale já, ale je prostě, když něco děláte pro víc lidí, tak je důležitý přemýšlet o tom, jak se to bude chovat zrovna u nich na mašině, jak vyzkoušet to, než někomu dáte cookbook, že všechno skvěle funguje, tak trošku vědět, že to tam opravdu bude fungovat. Typicky Vagrant používá nějaký pluginy pro nastavování věcí a může se stát, že u někoho prostě ten plugin nejde nainstalovat, tak pak je potřeba, aby ten kód toho Vagrant fileu s tím nějak počítal, nebo abyste mu to dopředu řekli, ať si vyzkouší ten plugin nainstalovat, než mu řeknete, že všechno bude fajn. Community cookbooky jsou, kolikrát za vás udělají hrozně moc práce, ale může se vám stát, že se pak najednou změní ten community cookbook a najednou vám ta vaše věc přestane fungovat. Samozřejmě, že se to dá dělat opatrně a ten použitý community cookbook si můžete jakoby zalokovat tu verzi, kterou jste použili, nebo byste dokonce měli to udělat, abyste potom nedopadli jako já, že jsem měl skvělý cookbook, kde jsem, já už nevím co, nastavoval nějaký server na něco a po 3 měsících jsem říkal kolegům, tak si ho vemte a pracujte s tím a oni říkali, že to vůbec nefunguje, co blbneš a ukázalo se, že jsem tam měl cookbook, tady to musím, cookbook na MySQL a ten novej už nedělal to, co dělal ten starý a kvůli tomu se všechno rozpadlo. Udělat dobře ten cookbook může někdy trošku trvat, ale stojí to za to a existuje
existují hotové věci, které vám můžou v mnoha případech stačit, takže možná, že s tím nebudete mít ani tolik práce. Hotové věci, původně jsem jich tady měl mít víc, ale nějak jsem ztratil tu záložku, kde jsem měl asi 10 projektů vypsaných, tak tady jsou dva takový nejzajímavější. Legrační je, že jestli si to dobře pamatuju, tak ani jeden z nich nepoužívá šéf. Obojí tohle to jsou jako projekty na drupal.org/ tyhle ty dvě zkratky. Jedno znamená Virtual Drupal Development zase a druhý znamená Drupal Virtual Machine. První používá Puppet a v tuhle chvíli má trošku starší Ubuntu a takové věci, ale funguje úplně skvěle a jsou zrovna hodně inspirativní v tom, jak pracují s Vagrantem a jaký mají ten Vagrant file, který to definuje, protože umožňují, že si člověk napíše takový malý JSON, ve kterém řekne, že chce mít tenhle web a tenhle web a tenhle web a oni už dopředu připraví virtual hosty na té mašině pro Apache, připravějí právě ty host file ve vašem počítači a vy pak jenom to pustíte a jedete. Je to fakt moc hezký. Drupal VM používá Ansible, takže já jsem to nedoschodil, ale je to taky moc hezký. jo. Tak to už jsme vlastně stihli. Já jsem se tam psal několikrát, že nesmím mluvit moc rychle. A zase jsem mluvil moc rychle. Takže už je pomalu čas na otázky. Tak jestli vás něco zajímá, tak jsem s tím. Tak jo, díky. Good luck.